town, from London to South. Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Tohle video bude spočívat v tom, že já vám tady pustím mé triky od roku 2018 do června roku 2020. Takže já doufám, že si to video spolu užijeme. A já si myslím, že to nebudeme zdržovat a můžeme jít rovnou na to. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. Jste viděli záběry z roku 2018? Já osobně jsem za rok 2018 nejvíc spokojený byl za double front flip, který jsem se naučil asi tak za 2 hodiny tím, že jsem prostě zkusil front flip jakoby do výšky a potom jsem si řekl, tak proč to nenechat zabalený a neskusit double. Tak jsem to prostě zkusil a hnedka na první pokus jsem to dal. Mám tu i double fronta, jsem už i ustal, ale ještě to nemám natočený, nebo nemám to natočený, já asi ani mít nebudu, protože jsem ho už dost dlouho neskákal. Takže to byl rok 2018, já doufám, že se vám líbil a jdeme na rok 2019. Rok 2020, ve kterém jsem byl já osobně nejvíce spokojený s cheat gainerem, kterého jsem se naučil teprve nedávno, takže jsem měl ohromnou radost. A tohle je pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, odběr a v popisku videa máte taky můj Instagram a máte tam taky náš Discord server, na kterém vám můžeme pomoct. Jak získat odběry na YouTube, jak získat followery na Instagramu, jak natáčet hry
jaké hry natáčet, jak začít natáčet hry, přes co stříhat, jak stříhat a takový různý důležitý věci. Takže určitě se tam nezapomeňte mrknout. Tohle je ode mě pro dnešek všechno. Já se s váma loučím a čau!